Představ se nám, odkud jsi, kolik ti je let a čím se živíš. Tak ahoj, já se jmenuji Lucie Deller, je mi 33 let, jsem ze Slavkova u Brna a zabývám se momentálně finančnictvím. Jaké máš koníčky, záliby a jak trávíš ráda svůj volný čas? Moje největším koníčkem je moje dcera, moje rodina, ze kterou trávím ráda čas na rybách. A největším koníčkem je sbírání vlastně bibliografie Jeffreyho Deavera. Jaké je tvé životní moto či moudro a co tě v životě naplňuje? V životě mě naplňuje to, jak jsem zmiňovala v minulé otázce, hlavně moje rodina a moje přátelé. A moje životní moto, které jsem si sama vymyslela, že upřímnost je největší dar, který můžete člověkovi dát, ale málo kdo je přijme bez urážky. Čím jsi výjimečná a v čem vyniká tvá osobnost? Moje výjimečnost tkví ve věci, která se spoustě lidem nelíbí, a to je absolutně bezbřehá upřímnost. Co považuješ za svůj dosud největší životní úspěch? Můj největší životní úspěch je to, že mám zdravou, krásnou dceru a pěknou rodinu. Prozraď nám své oblíbené jídlo a zároveň jaké jídlo v tvém jídelníčku nepřipadá v úvahu. Já jsem klasik, takže miluji českou klasiku zalitou poctivou čipovanou jedenáctkou. A co bych životě nedala do pusy, tak to je pajšlo, takže omáčka z vnitřností. Proč ses do soutěže přihlásila? Bylo to hlavně o seberealizaci. Zjistit vlastně, že nejsem jenom máma, manželka, hospodyně, ale že mám co ještě nabídnout ve svých letech a se svýma křivkama. Co bys vzkázala ostatním soutěžícím? Jste krásné, úžasné, mám vás ráda, zůstaňte takové, jaké jste, sami sebou a hlavně pojďte si to prostě naplno, pojďte si to užít. Na co se těšíš v období soutěže nejvíc a jak se připravuješ na samotné finále? Nejvíce samozřejmě těším prostě na navazování těch sociálních kontaktů s holkama, protože jsme si strašně sedli, jsme kámošky, je to strašně fajn. A na finále se vůbec nepřipravuju. Co od soutěže Miss Baculaté křivky očekáváš a co ti doteď soutěž přinesla či změnila v tvém životě? Od soutěže očekávám, že mi přinese nějakou změnu. Jaká ta změna bude, jestli bude pozitivní, negativní, nevím, nechávám se prostě nést na vlně osudu. A soutěž mi zatím určitě přinesla spoustu nových kontaktů a příležitostí. Jaká by měla být podle tebe Miss a proč by se s ní měla stát právě ty? Miss by podle mě neměla být pouze krásná, měla by být komplexní, měla by být milá, upřímná a hlavně inteligentní. Co je tvůj zaručený lék na depresi a smutek? Sedmička červenýho. Máš nějaký vzor, svou ikonu, která tě inspiruje? Ano, mým vzorem byla určitě moje babička, která tady už 4 roky není, která vychovala 7 dětí, odchovala 12 vnoučat, 16 pravnoučat a celý život si stala o svou mentálně postiženého syna. I'm not survivor, I'm not gonna give up, I'm not gonna...